Milí přátelé, já vám přeji dobré odpoledne. Jsem moc rád, že jste přijali naše pozvání na tuto první tiskovou konferenci před začátkem sezony, ve které náš klub oslaví 90. výročí svého vzniku, tedy sezony, kterou považujeme za velmi významnou, velmi důležitou a věříme, že takto ji budete moci vnímat i vy v celém jejím průběhu. Doufám, že máte za sebou příjemně strávené léto, plné sportovních aktivit a že teď z toho letního sportování se budeme moci zase dostat už do oblasti zimních sportů, byť počasí tomu ještě neodpovídá, ale sezona je za dveřmi, za týden vypukne a já pevně věřím, že do ní vstoupíme tou správnou nohou. To, že do ní budeme moci vůbec vstoupit, je samozřejmě také velkou zásluhou všech našich partnerů, kterým bych chtěl touto cestou moc poděkovat za to, že i do té sezony s 90. byli ochotni náš klub podpořit, že mu věří, že jej vnímají jako silnou tradiční regionální značku, která k Moravskoslezskému kraji a Ostravě beze zbytku patří a po celá ta desetiletí reprezentuje to nejlepší ze sportovna, co tady v Ostravě a v Moravskoslezském kraji máme. A protože v této chvíli je po mé pravici i pan inženýr Roman Vank, reprezentující zde našeho generálního, potažmo řekněme titulárního partnera společnost Ridera, tak bych v této chvíli o pár slov rád požádal i jeho. Dobrý den, dámy a pánové, já vás také vítám. Vlastně se vidíme s některým z vás od února, kde jsme se potkali. Vy víte, že my jsme generálním partnerem od sezony 2016, to znamená, že to dva roky, byť s Vítkovickým hokejem spolupracujeme od roku 2001 a v únoru letošního roku jsme trošku, řekněme, i s předstihem i proto, aby byla určitá stabilita, určitá střednědoba práce, o které v minulém roce hovořil tady generální manažer, prohloubena dál, podepsali de facto kontrakt na další dvě hokejové sezony. To znamená do sezóny 19-20, protože věříme společně tady s kolegy z realizačního týmu, s hokejisty a všichni, kteří kolem vítkovického hokeje chodí, že vítkovický hokej patří dle našeho názoru společnosti, myslím, na přední místa v České republice. Myslím, že ten loňský rok se podařil směr, o kterém tady byla v loni řeč, to znamená dostat se do té špice. My věříme, že v letošním roce to bude minimálně stejně úspěšné a dokážeme, nebo spíš hokejista, tady realizační tým, překonat to čtvrtfinále a dostaneme se i trošičku dále. Takže to je takové asi naše společné přání s tím, že, a o tom asi budou hovořit kolegové, to mi nepřísluší, ale jsme rádi i tomu, že se zvedla i návštěvnost. To znamená, že jsme někde na hranici, podle těch různých statistik, 600, 6200, kdybychom se dostali někde na tu špici, v té návštěvnosti všech týmů někde kolem 7000, teda z mého pohledu laicko by bylo asi taky super. Takže my jsme rádi, že můžeme být ve spolupráci s vítkovickým hokejem. Vážíme si toho, vážíme si té důvěry a držíme palce. Všichni chceme vítězit, takže věříme, že i kolegové taky mají tohle moto před sebou. No a hlavně, aby to také bavilo lidi, což si myslíme, že v té návštěvnosti jednoznačným jakým odrazem je. Takže za nás jsme partnerem další dva roky a budeme rádi spolupracovat a budeme moci zase podpořit nejenom samozřejmě to Ačko, které je to viditelné, ale zatím stojí řada desítky dětí. Takže držíme palce a tolik asi za nás, co by za jednoho z partnerů vítkovického hokeje. Já moc děkuji a ještě než předám slovo Kubovi, protože na informace týkající se sportovní stránky našeho klubu asi čekáte nejvíce, tak jenom pár takových těch významných okamžiků, které bych před tou nadcházející jubilejní sezónou rád zmínil. Samozřejmě Roman Vank to před chvíli připomněl, že náš klub to není pouze to extraligové Ačko, ale je to i kompletní škála všech kategorií naší mládeže od přípravky až po juniorku, kde v současné době máme přes 300 dětí a jsme moc rádi, že díky podpoře statutárního města Ostravy i Moravskoslezského kraje můžeme poskytovat to profesionální zázemí našeho klubu právě i té nastupující hokejové generaci a pevně věříme, že
investice do té mládeže se vrátí v budoucnu v kvalitních hráčích, které se nám podaří vychovat. Rád také zmíním to, že ta sezona, která je před námi, je sezonou, ve které se hodně budeme chtít ohlížet do té 90-leté historie. V průběhu sezony bude celá řada příležitostí, kdy toto výročí budeme chtít zmínit, kdy se budeme chtít ohlédnout za tím, co hokej tady v Ostravě a v regionu za těch 9 desetiletí představoval a znamenal. Těšíme se na to, že přivítáme ať již na ledě, při vhazování čestných buly nebo při autogramiádách, kterými budeme chtít zpříjemnit čas našim fanouškům, celou řadu významných osobností, které s naším klubem za tu dobu jeho existence byly a mnohdy ještě stále jsou spjaty. Tak věřím, že to bude sezona, která nás všechny bude bavit nejenom po té sportovní stránce, ale i stránce společenské a chtěl bych vám všem popřát, abyste v našem podání měli vždy příležitost psát jenom o hezkých sportovních zážitcích vedených v duchu fair play a budeme moc rádi za vaši podporu, která, jak moc dobře víte, je pro každý sportovní klub nesmírně důležitá a pokud i vaším prostřednictvím se nám bude dařit ten hokej dále popularizovat a lákat do našeho hlediště fanoušky, kteří krásu tohoto sportu objeví spolu s námi, tak budeme jenom rádi a moc se těšíme na to, že ta aréna bude co nejčastěji, pokud možno, vyprodaná. Tak já vás samozřejmě taky všechny zdravím po té zmiňované pauze, zasloužené i pro vás ve vaší profesi určitě. Tady to bylo řečeno strašně hodně a víceméně všichni, co jste tady, tak určitě ten vývoj v tom týmu našem sledujete, máte dokonalý přehled, co se týká skladby toho našeho týmu, příchodu, odchodu, lehkých změn oproti minulé sezóně, takže já to tady asi takhle nějak opakovat nebudu a jenom ještě předtím, než dám prostor vám, protože těch dotazů předpokládám, že bude více než na normálních tiskových konferencích po utkání, tak určitě za mě celý realizační tým a vlastně každého hráče, který obleče tady jeden z těch dresů v této sezóně, tak ten náš, co jsem tady teďka všechno slyšel, tak určitě my bychom chtěli být ti hlavní, kteří k té jubilejní sezóně přispějou každodenní prací a těmi výsledky, které jsme si jakýmsi způsobem vytýčili. Dál asi víte, že mluvím rád strašně, ale dneska máme utkání, takže já nechám prostor vám pro vaše dotazy a budu vám je odpovídat, jak nejlépe umím. Tak nejdříve kádr, samozřejmě, když to vemu od toho nejdůležitějšího, jako vždycky, když se staví dům, tak základ je v defenzivě, takže když to vemu od brankoviště, tak jsme rádi, že se nám podařilo udržet vyrovnanou dvojici brankářů a budu jenom rád, když oba ty svoje role nejenom potvrdí a zopakují, tak jako v té minulé sezóně, ale samozřejmě, že tam ještě přidají něco navíc, takže pro nás to byla hodně zásadní věc, abychom tuhle dvojici brankářů udrželi. Víme, že Ostravou a nejen Ostravou putovali zaručené informace, že nás Patrik Bartošák opustí, takže z tohle pohledu jsme určitě rádi, že tahle dvojice tady zůstává. Co se týká obrany, tak tam asi těch změn je nejvíc v tom smyslu, že skončil Karol Sloboda, přišel Erik Delaros, víceméně typologicky pravák, podobný hráč, který je na přesilovce, momentálně bohužel ve stavu zraněných, ale ten záměr je tam viditelný. Samozřejmě lehkou komplikací byl Lukáš Klok, kterému jsme i přesto, že neměl klauzuly, tak jsme souhlasili s tím, což ta filozofie zvláště u hráčů, kteří jsou naši odchovanci a strávili jsme s nimi nějakou dobu, ať už v juniorských kategoriích, tak u Ačka, tak samozřejmě vždycky víme, že nejsme mezi přestupní stanice, to v žádném případě, ale v té kariéře těm hráčům nechceme bránit, on si tady svoje služby odvedl a pokud přijde nabídka z KHL, tak určitě nejsme ti, kteří mu by chtěli bránit. A samozřejmě ruku v ruce s tím, že ty dveře jsou otevřené potom, až tu nějakou tu cestu po těch vyšších soutěžích nebo těch prestižnějších soutěžích absolvují, tak vždycky ty dveře jsou otevřené. Takže moje filozofie je určitě taková, že pokud to je tomu hráči vyjdete vstříc, takže je velký předpoklad, že potom, když se vrátí zpátky do české extraligy, takže to bude zase náš klub. Dalším obráncem je Petr Šídlí, kterého známe. Já nevím, jestli tady o tom tak konkrétně zmiňovat, protože každý ten přestup jsme komentovali, ať už na našich stránkách, tak s některýma z vás jsem o tom hovořil. Zapadá do té naší koncepce i typologicky, co se týká silné defenzivní hry. To je víceméně obrana, ty další beky. Jsem rád, že se nám podařilo udržet a
když přejdu do útoku, tak ještě jsem zapomněl zmínit Patrika Urbance, který stále zůstává naším hráčem. Tam ten příběh byl takový, že my, když jsme jej brali před těma dvěma rokama, tak podobně jsme věděli o jeho kvalitách a o nich ani teďka nepochybuju, ale samozřejmě ty peripetie, které měl v obou těch sezónách a ty zranění, která ho provázela, tak prostě nemohl předvést z logického důvodu to svoje max v těch sezónách. Samozřejmě měl nějaké nabídky z extraligy, ale nakonec se ten kruh uzavřel způsobem, že je v našem partnerském klubu v Porubě, tudíž není tajemstvím, že bude to jeden z obránců, který je na střídavé starty, takže víceméně tady bych úplně o odchodu nemluvil. Co se týká útoku, Tomáš Černý nebyl na zkoušce, samozřejmě zase mladší hráč, ta obrana lehce omládla, ale mladší hráč, který na té zkoušce potvrdil, že takhle řekl si o smlouvu a bude působit v našem týmu. Teďka já nechci přeskakovat, ale když tady vzhledem už tady k těmhle jménům, co jsem zmínil, a zmínil jsem i spolupráci s Porubou, už to vlastně bude vidět na těch úvodních zápasech šance ligy, která vlastně začíná běsilým tempem, zápasy se nepletu sobota, pondělí, středa, tak už tam na tom budete vidět, že ta provázanost s tím porubským hokejem není jenom takhle, že se to řekne na tiskové konferenci nebo do novin, ale už v těch sestavách zítra, v pondělí, ve středu bude vidět, že ten pohyb těch hráčů směrem tam i k nám bude větší. A je to z toho důvodu, že prostě někteří hráči, i když jsme si mysleli, že můžou se vejít do těch tří line, protože víme, že samozřejmě ten ice time vždycky záleží zápas od zápasu, ale v některých těch utkáních ti hráči nemají takový, jaký by si oni představovali, a samozřejmě já výhledově taky, aby tu hernost nestratili, takže tam i kluci, kteří budou nastupovat v sestavách našich, tak se může stát, a ono se to vlastně teďka stane tenhle týden, že budou hrát vlastně za ten porubský tým. Není to naše farma, to by bylo velmi rád, aby se tady tohle slovo nepoužívalo, protože není to ve vztahu úplně stejném, jak to má třeba Třinec, v případě Liberec s Frýdkem a Liberec s Benátkami, ale ta provázanost opravdu na těchto principech funguje a bylo to hodně jednání a jsem za to strašně rád, že tohle se povedlo, ať už to bylo na úrovni manažerské, ať už to bylo na úrovni vlastníků obou klubů a ať už to bylo na úrovni i trenérské. Takže ta spolupráce pokračuje, nebo já si myslím, že bude v největších rozměrech, jakých jako dosavadní historii byla. Teď se lehce dostávám k útoku, kdo se na tu sestavu podívá, tak vidíte, že ten kádr, když mluvím o útoku, ale vlastně i celkově ten kádr je stabilizovaný, to jádro toho mužstva, vazby, role, ať už kabině, ať už role na ledě, je to tam dáno a to je samozřejmě to, co nás nabíjí v tom, že ta sezona by zase měla být úspěšnější než ta sezona loňská. Pokud se chcete ptát ještě na konkrétnější hráče, a tady to tak samozřejmě na to odpovím, ale co se týče těch vazeb, samozřejmě byla tam lehká komplikace u Davida Květoně. My jsme o tom nemluvili v tom loňském playoff, tam ta kabina, ale to je samozřejmě asi v playoff hodně zranění, hodně věcí, o kterých samozřejmě mluvit nechcete. David Květoň tam podstoupil zákrok po sezóně, takže se k nám připojil později. Takže některé ty vazby, které fanoušek zná, my trenéři věříme, že budou fungovat, tak i v rámci té přípravy záměrně jsme zkoušeli nějaké jinačí složení těch útoků a tak dále. I v té dnešní sestavě tam možná někteří budou překvapeni, že tam jsou lehké změny, ale má to všechno svoje důvody, ale víceméně, jak jsem říkal, to jádro toho týmu zůstává, takže v tom bych tam nějaké větší překvapení nehledal. Tak, že jo, tam jsou dvě varianty. To není žádné tajemství a víceméně ten pohyb nejenom brankářů, ale i obránců v rámci extraligy. Jsou to vždycky ty dvě soutěže, to NHL, KHL. V rámci KHL jsme ten klip měli dříve, protože nějaké nabídky tam byly, samozřejmě už i v průběhu sezóny. Ale co se týká NHL, tak tam v klidu nejste nikdy do toho termínu, než vlastně se to uzavře. Jo? Ale i po rozhovoru s ním samozřejmě po sezóně, protože všichni ho znáte, víte, jak je to srdcař a spoustu věcí říká v emocích a myslí to tak, jak to říká, protože je to člověk, který bere jenom vítězství. Já jsem rád, že takových hráčů máme v kabině spoustu, takže už po tom rozhovoru po sezóně jsem z něho cítil, že chce tady dosáhnout na úspěch. Tak to bylo po tom prvním rozhovoru, mě to nabilo tím, že ten jeho odchod není až tak akutní, jak se mnohým zdálo. Jsem rád, že to tak dopadlo.
Dneska je to vlastně poslední přípravný zápas. Já jsem věděl, že tuhle otázku dostanu, proto jsem do toho, když jsme se bavili o těch jednotlivých hráčích, vazbách, složení týmu a tak dále. Já nevím, do jaké míry vždycky, že jo, novináři a fanoušci tu sezonu rozebírají, protože samozřejmě, když se daří, chodíme tady všichni s rukama nahoře, když se nedaří, všechno je špatně. Naší povinností určitě je si tu sezonu, ať je úspěšná nebo není úspěšná, vždycky zanalyzovat. A my jsme došli k takové věci, že když se podíváte na ty poslední dvě sezony, tak po tom úvodu, který samozřejmě každý tým prohlásí, že důležitý je start a tady tyhle věci, ten hokej je plný koncentrace, lehké nervozity ze všech stran, ať už je to u hráčů, ať je to z pozice trenérů, vedení klubu a tak dále. Každý prostě chce vykročit tou správnou nohou do té sezony. To se vlastně v těch minulých letech nedá tomu našemu týmu vytknout, že by to tam nebylo. Ale potom, když se podíváme, tak ať té předešle nebo té sezóně předtím, nám se úplně ten úvod té sezóny nezdařil. Vždycky tam byla nějaká taková šňůra zápasu, kdy neříkám, že jsme hráli úplně špatně, ale prostě výsledkově to tam nebylo. A vlastně i v té sezóně loňské, i té předloňské, když se podíváte, tak ty šňůry, které nás potom katapultovaly, speciálně loni, které nás katapultovaly do těch vyšších pozic, a pak samozřejmě ta herní pohoda i ta celková psychická pohoda toho mužstva se ohromně zvedla. A skončili jsme čtvrtí po základní části, tak to je všechno fajn, ale prostě tam to období toho září, říkám, si na sebe nechci uplesbit, protože příští den se začíná, tak to hnedka podle toho neberete. Ale prostě chtě nechtě, víme, že tam ten úvod, ty první čtvrtiny a tak nám ne až tak vycházely. Takže z tohohle principu jsme letos trošku i tu přípravu, když se bavíme o přípravě na ledě, jo. Nechci mluvit o přípravě na suchu, ale na přípravě na ledě změnili trošku ten styl té přípravy. Přiznávám, že pro některé hráče to bylo možná překvapení. Když se podíváte, hrali jsme spoustu zápasů. Bylo to, já bych to řekl takhle, bylo cílem, neříkám celé přípravy, ale jistého úseku bylo dostat ty hráče do takové, řekněme, nekomfortní zóny, ať už je to na tréninku, ať už je to sledem utkání. Ono samozřejmě v přípravě vždycky každý trenér by si přál, aby to mužstvo šlapalo tak stejně jako v extralize, aby se dostávalo do stejného stresu jako v extralize. A to víme, že to, když to není vyloženě turnaj nebo není to Champions League, tak někdy ty přípravné zápasy, a taky jsem pár našich nastávajících soupeřů viděl, tak není to vlastně úplně stejný hokej, jako se hraje v rámci soutěží. Takže tady tímhle způsobem, ať už to byla enormní zátěž, bez ohledu na to, jestli jsme v týdnu hráli dva zápasy za sebou, jestli jsme hráli tři zápasy ve čtyřech dnech, jestli jsme hráli tři zápasy ve třech dnech, teďka jako minulý týden, tak naším cílem bylo tady toto prostředí vytvořit. Já jsem strašně rád, že v té přípravě my jsme těch situací měli spoustu. Ti kluci do některých utkání šli opravdu z maximální únavy a taky jsem rád, že nám velmi dobře reagovali na to. Samozřejmě to může vypadat jako taková nějaká obhajoba těch našich výsledků v přípravě, ale ta zpětná vazba byla třeba minulý týden na tom turnaji, kdy jsme se dostávali do spoustu šancí i v tom zatížení, v jakém ti hráči byli. A samozřejmě chybí asi to nejhorší, co teďka nás trápí, je, že nám chybí nám proměňování těch šancí, které si vytváříme. Výsledky asi naše nejhorší příprava, zase nebudu se za nic schovávat, naše nejhorší příprava za tu dobu působení, co jsme u týmu a ještě i předtím, když jsem byl s Láďou Svozilem, takže výsledkově to ideální nebylo, my jsme tam to, co jsme v tom chtěli najít, chtěli, ať se nám někteří hráči odkryjí, potenciální změny, které jsme v sestavě chtěli dělat, tak když jste viděli, to složení toho týmu nečasto bylo složení stejné, hledali jsme nové impulzy, hledali jsme nové vazby a ne všechno se povedlo, ale my tu odpověď, kterou jsme chtěli dostat směrem k té základní sestavě, jsme dostali. Samozřejmě každý chce vyhrávat, my jsme výjimkou, chtěli bychom v té sezóně vyhrát všechno v přípravě, v mistrácích, na tréninku bílá chce porazit modrou, modrá chce porazit bílou, kdyby jsme chtěli vyhrávat, tak je něco špatně, ale je to příprava, nejsme s ní úplně spokojeni, ale znova říkám, to, co nám měla přinést, nám přinesla. Tak jako neříkám, že trenér není nikdy nervózní, ale lehce nervózní jsem z toho, že tam teď máme pár marodů, ale v tom jsem většině optimista, že do toho úvodního duelu v Pardubicích půjdeme v té nejsilnější sestavě, kterou máme. Ale být nervózní
Já jsem rád, že většina těch kluků se zotavila z té loňské sezony, tam, kde jsme měli lehké obavy, že by to nemělo vyjít, tak tohle všechno vyšlo díky našemu skvělému realizačnímu týmu, mým kolegům a taky doktorům, fyzioterapeutovi a tak dále. Takže to je to základní, aby jsme mohli předvádět ten hokej, který chceme a mít ty výsledky, které chceme. Takže to mužstvo je připraveno, ale nervózní z toho, že jsme měli výsledky v přípravě horší než loni, tak to určitě nejsme. Já možná začnu za sebe a pak nechám na Kubu, ať řekne, jak to bude v té praxi. My jsme chtěli tou sadou dresů v té nadcházející sezóně jednak samozřejmě připomenout ty 90. Zároveň jsme chtěli trochu přiblížit i v těch běžných utkáních historii klubu, se kterou Rytíř Vítek je bezesporu spjatý. Zároveň ale jsme chtěli pokračovat v tom, co jsme začali už v té minulé sezóně, že ta červená sada nebude nějakou jubilejní sadou nebo sadou příležitostnou, ale bude to regulérní třetí sada dresů, která bude nasazována do utkání podle potřeby, podle toho, s jakými soupeři budeme hrát, v jakých barevných kombinacích. A jsme rádi, že všechny tyto tři barvy, které historicky k našemu klubu patří, tak můžeme v té sezóně znovu představit. Zároveň designově ty dresy prošly určitou obměnou, ale bylo to v úzké vazbě na hráče, na trenéry, tak aby ti, kteří náš klub v těch dresech budou reprezentovat nejviditelněji, tak aby se v nich cítili komfortně, aby věděli, že mají být na co hrdí, a věřím, že v takovýchto dresech se jim s tím pocitem hrdosti na let určitě bude nastupovat dobře. No tak já nevím, si k tomu něco dodat. Za mě ty dresy vypadají nádherně. Jsem strašně rád, že ta červená sada loni sklidila úspěch, jaký sklidila, ale to ještě, když to řeknu, lehce naši mluv vytuněnější o toho Rytíře Vítka, a je to zase návrat k nějaké té tradici. Samozřejmě sami asi už většina z vás ví, že letos budeme nastupovat v domácích utkáních ve světlé verzi, venkovní zápasy v tmavé verzi, ale já si myslím, že máme takovou podporu našich fanoušků, kteří cestují za náma, takže si ten krásný červený dres, že si užijí i na těch venkovních utkáních. Takže za mě dresy se povedly a vím, že měli obrovský ohlas i v kabině, a my teď musíme těm dresům vrátit to, aby to nebylo jenom o drese, aby to bylo o tom, co si celá kabina přeje, a my všichni, co tu vlastně sedíme, tak ten tajný cíl, aby se nám v těchto dresech podařilo splnit. Tak existuje po domluvě týmu. Vím, že třeba Sparta to takhle teďka letos řeší, ale může se stát, a je to možná i aktuální, že určitě jsme na nějaký zápas chtěli v těch červených doma nastoupit, a aby si to fanoušci užili se všem všudy. Já možná jenom, než padnou další dotazy, případně než bude potom prostor pro ty individuální, tak jenom pár takových těch věcí, které se týkají fanoušků, které bych byl rád, kdybyste i směrem k ním zase odkomunikovali. Asi víte, že už pár dní běží v Avionu výstava dresů, které za tu 90-letou historii náš klub provázely. Ta výstava tam bude až do 30. září. Poté bude různě putovat po Ostravě, tak aby fanoušci měli co nejvíce příležitostí se s touto výstavou seznámit. Myslím si, že to je kus historie, která patří nejenom k tomu našemu klubu, ale k městu a regionu jako takovému, takže to je určitě jedna z věcí, na kterou rádi upozorníme. Fanoušci jako takoví budou mít potom tradiční příležitost zahájit společně s námi sezonu o tomto víkendu. Tak jako do té sezony dnes vstupujeme společně s vámi, tak s našimi fanoušky vstoupíme do sezóny v neděli odpoledne od 14 hodin, již tradičně v areálu Family Parku Skalka ve Vřesině, kde ti, kteří tam byli před rokem na zahájení sezóny, tak po roce, pokud tam v meziobdobí nezavítali, tak asi budou překvapeni
co všechno se tam za tu dobu změnilo a že je to areál, který náš generální partner neustále rozvíjí, tak jako my se snažíme rozvíjet náš hokej. Takže věříme, že to bude velmi příjemné odpoledne, které tam společně strávíme a kde budou mít fanoušci možnost se seznámit nejenom s tou kolekcí dresů, ale potkat se i s hráči, získat jejich autogramy, popovídat si s nimi před vstupem do sezóny. Takže to bude takové to oficiální vykročení i s tou fanouškovskou skupinou. Kromě toho ještě zítra večer Dům kultury Akord pořádá tradiční cyklo pro světlušku, charitativní projekt, který dlouhodobě také podporujeme. Tam se zase pro změnu představí naše rostleskávačky, které dětem, které tady na tento charitativní projekt přijdou, půjdou vytvořit hezkou sportovní atmosféru před úvodem toho závodu. Takže chceme, aby o nás bylo trošičku vidět a slyšet nejenom na ledě, ale i mimo led. Jsem moc rád, že hráči se i ve svém volnu zapojují do nejrůznějších charitativních projektů a pomáhají, kde se jenom dá. Bude to určitě taková červená linie, která se potáhne celou sezonou a samozřejmě v neposlední řadě pro fanoušky chystáme řadu doprovodných aktivit při našich domácích utkáních, tak aby poté, co si už na něco zvykli v minulé sezóně a vědí, že za námi mohou chodit nejenom kvůli tomu hokeji, ale kvůli té celkové atmosféře, tak abychom z toho to neslevovali, ale máme pro ně opět připraveno pár překvapení, která doufám, že i vás potěší. Tak ten kádr byl jakýmsi způsobem stavěn, takže ty kontrakty tam trvají a já si nemyslím, že po té loňské sezóně byl nějaký až tak extrémní důvod do toho kádru zasahovat. Samozřejmě víme, co bylo na trhu, těch hráčů bylo spousta, byly tam velmi zajímavá jména, ale já to fakt budu navazovat na to, co jsem říkal, že ty vazby, ta provázanost, i ty, když si tu sezonu fakt rozfázujete, zanalizujete, tak není tak až důvod něco měnit, jenom protože jsme dostali 4-0 s Kometou, tak nelze zase všechno, co bylo předtím a co nás někam posunulo, a bylo to několikrát zmiňováno, a já se už k tomu až tak nechci vracet, tak není tam důvod jenom proto dělat nějaké hlubší zásahy. Samozřejmě je spousta men, které by mě jako manažera a potom hlavně jako trenera zajímaly a víme o tom, že by tomu týmu dali obrovskou další sílu, ale pořád ta naše filozofie, kterou jsme tady vyhlásili před pár lety, se nemění. Samozřejmě to v rámci rozpočtu, s kterým operujeme. A ne vždycky ty zásahy prostě v tom týmu, který tady je, musí být naplánované dopředu, musí to dávat smysl. Samozřejmě tím není dáno, že během sezóny nemůže dojít nějakým tradeům, změnám, ale to je to snad asi, k tomu patří hokej a patří to, a takhle uvažují všechny týmy, to už je potom v návaznosti na zdravotní stav hráčů, samozřejmě jejich konzistenci, co se týká individuálních výkonů, konzistenci, co se týká celkového týmového projevu, což je jeden z těch cílů, kterých jsem mluvil, že chtěli bychom být více konzistentní skrz celou sezónu, nejenom v ty úseky, když se daří, když se nedaří, a to už jsem říkal vlastně v rámci té stavby té letní, nebo toho přípravného období. Takže za mě vždycky jsou na trhu hráči, které trenéra zajímají, jsou zahraniční nebo na místní, ale ani jsem jako nějak neavizoval, že kádr by měl projít nějakou dramatickou přestavu. Za mě na to nevidím důvod a to mužstvo by to mělo téhle sezóně prokázat, že už spolu nějakou dobu je a je s náma. Takže takhle asi bych na to odpověděl. Tak je to, ten dotaz mi dával ty, myslím minulý rok o tom maratonu a tak dále, a v každé té sezóně se nám podařilo posunout výš, takže já se budu opakovat, co jsem tady povídal předloni, nebo na hotelu předloni i loni. Pro mě trenérsky důležité je, teď jsem to řekl, jo, konzistentní výkon samozřejmě víme, je to 52 zápasů, je tam spousta cestování, jsou tam zápasy doma, venku, kdy to prostě přehazovali jsme do zutkání z toho původního plánu, ale to jsou věci, na které jsme připraveni, o kterých víme dopředu, ale právě v rámci těchto všech věcí, že jo, může být pokles formy, může být zdravotní stav hráčů, to už jsem tady všechno jmenoval, ale pro mě trenérsky je to, že
víme, jaký hokej jsme byli schopni předvádět loni, a takový ten můj trenerský cíl a určitě Pavla Trnky taky je tady k tomuhle se přibližovat pravidelněji. Ne, dokonce, nebo ještě lépe to takhle zopakovat. Co se týká individualit našich nebo jednotlivých hráčů, tak mým cílem by jednoznačně bylo, aby se začali objevovat ve statistikách výše, protože to nám tam zatím chybí ti hodně bodoví hráči, i když znova tam byl posun oproti loňskému roku. Samozřejmě v těch dalších, to jsou takové ty trenérské cíle. Zase loni jsme byli vysoko, co se týká počtu střelených branek, co se týká počtu obdržených branek, tak zase v těch statistikách jsme se objevovali nahoře a i vlastně v rámci přesilový. A to jsou ty ukazatele, které, když ten trenér k tomu po sezóně sedne, tak si řekne, je tam vidět progres a to je ten můj trenérský cíl. Samozřejmě, co se týká toho, co zajímá nejvíc fanoušky a vás, tak zase být o krok, minimálně o krok lepší, než to bylo v loňské sezóně, takže kdo umí počítat, tak si to spočítá. A jestli do play-off z toho místa nebo z toho, jak tady ten dotaz padl, já myslím, že takhle vám odpovídají všichni trenéři teďka, že cílem je určitě postup do play-off, ale mě zajímají ta cesta, která do toho play-off vede, takže proto to byla taková možná širší. Nebo... Bychom byli velmi rádi, kdyby se toho fanoušci dočkali. Je to projekt, který by samozřejmě nejenom Ostravě, ale našemu regionu slušel, byl by naprosto úžasný a hodný právě té sezony, která je před námi, ale s ohledem na to, v jaké fázi se v této chvíli nacházíme, tak bych to zatím nechal pouze u tohoto komentáře s tím, že pokud bude možno ten projekt našim fanouškům a nejenom našim, ale poté i fanouškům samozřejmě ze zbylých částí republiky, případně zahraničním přinést a nabídnout, tak budeme moc rádi, ale to, zda tomu tak bude, případně v jakých dimenzích, termínech a to všechno ostatní, co by s tím případně souviselo, tak to si necháme až na okamžik, kdy budeme tady tyto informace moc se 100% jistotou prezentovat. Úplně poslední věc, o kterou vás ještě poprosím, když budete zvát naše fanoušky na úvodní utkání nové sezony, to první domácí, tak my sice po celou sezonu budeme držet ten koncept, který jsme nastavili v sezóně minulé, to znamená ve všední dny začínáme v 17.30, o víkendech a svátcích od 16 hodin. Nicméně, pokud je televizní utkání, pak může k nějakému posunu dojít a jediný posun, který jsme udělali my záměrně, tak je hned to úvodní domácí utkání v neděli 16., které začíná od 17.30, protože je to utkání, které je spojeno s nějakým slavnostním zahájením a je to utkání, které ještě v této fázi letního období. Navíc je to poslední den dnů na to, takže budou trošičku tady, řekněme, nějaká dopravní omezení, dopravní komplikace a chtěli jsme, aby i fanoušci, kteří případně na dny na to zavítají a budou chtít posléze dorazit i na hokej, tak aby tam byl trošku větší časový prostor, aby se k nám všichni včas dostali. Takže tam jenom poprosím upozornit na to, že ta první zahajovací neděle domácí bude od 17.30, jinak standardně vždycky od 16 hodin. Takže tolik ty obecné informace. Ještě jednou velké díky za to, že jste přišli a moc se společně s vámi na tu sezonu už teď těšíme.